Hola lidičky, opět vás vítám u 8. sezóny 5. divize Steel Division 2 ligy a společně se podíváme na můj druhý zápas v základní skupině. Mým soupeřem byl Jihoafričan Witch Doctor, který v prvním kole prohrál s Thunderboltem 101. Podobně jako Míša má tedy na kontě zatím 0 bodů. Přiznám se, že v rámci první bitvy nás čeká poměrně nečekaný Mirror's Match, to znamená spojenci proti spojencům. Oba máme Maverick s tím, že Witch Doctor šel za první polskou pěchotu Tadeáše Kozučského a já jsem zvolil šestou výsadkovou, to znamená fucking British mate. Pojďme ale po pořadě, to znamená Witch Doctor, jak už jsem říkal, Maverick, zvěd Kony, neboli člověk by řekl konští zvědové, no, ale nevím, jestli kony je v polštině kůň taky. To není důležité. SU 75, ještě potom T34 a v Bčku dalších 8 zvěd kony. Pěchota, strelci, velitel pro strelce, nebo pro strelce, strelky, strelci s LKM, lehký kulomet. Lehký kulomet, jako KM, nevím. Strelky, proč já to rozebírám vlastně. Další ještě strelci, potom ještě sapéři a desant. Čolgovi, což budou asi výsadkáři, že? V Bčku sapéři a taky strelci a v Cčku 27 strelců, to znamená maximální využití maximálního počtu pěchoty. Tanky v Ačku T34, ať už verze model 43 nebo T34E. A v Bčku dalších 12 T34. Na podporu družina CKM, pěchotní dělo P353 a dva muničáky. Karabin pancířová, hezký, pancířová karabina, 6 protitankových pušek, armata M42, 3 ruský SU-76, další ZISK 3 a potom ještě další SU-85. Říkám ruský, ale samozřejmě sedí v tom Poláci ve všem, jo, ale jako je to ruská technika. Protiletecké zbraně v obou případech 6x K-37, 2 v Ačku, 4 v Bčku. Artilerie, 3 SUčka a 4 velitele. Sakra, on neměl žádnou artilerii, se dívám, ale vůbec žádnou. No a průzkumné, nebo letectvo obecně, průzkumné PO2, stíhačky jak 1B, těžké bombardéry IL-2M, potom to stejné letadlo jako cluster, další těžký bombardér v Bčku a další klastry taktéž v Bčku. Můžeme přidat další jednotky, jeden bodík, koukám, že není kam ho dát. Tam jako sám o sobě. No a Jiřina se šestou výsadkou, tady konec konců máme úplně stejně, ale abych se v tom hezky vyznal. Maverick, jak už padlo, Pathfinders, Little John, Tetrarch, myslím. Pathfinders a potom Belgičané, Daimler, Little John a Daimler, Little John, ten celkově 12x. Výsadkáři, tady raidři výsadkáři, velitel výsadkářský a ještě další paragáni s piatem a potom ještě Ox and Box, což je taková malá skupinka Britů, kteří mají Stanley Enfieldky, Brenny a Gebalteladungy. Nevím, kde se přiznám, kde přišli ke Gebalteladungům, ale asi narazili na nějaké německé skladiště. V Bčku potom inženýři výsadkářští, Grenadiers Voltigeurs, to znamená už jsme v Belgičanech, a potom ještě 4 rifle lídři. V 18 paragánů přijede v Cčku, přijede, nepřiletí. Na podporu na tanky ještě nejprve Tetrarch bych řekl. Čověče, nikdy jsem se nesetkal s tímhle názvem, Cromwelly a Challengery v Cčku. Kentaury potom v Ačku, velitel samozřejmě a 8 zásobovačů v jeepech. Protitankové zbraně 6 PTRD, 6 PTRD, 17 PTRD, 17 PTRD, 4 kusy v Ačku, 8 v Bčku. Polsten v 6 a 9, potom Hovicry 5 v Ačku a ještě jeden pozorovatel mimo mapovku, hádejte jak ho využiju. No a letectvo RAF nás čeká s Tempestami a Typhoon jenom. Takže stíhačky Tempest, lehký bombardér Tempest, úplně ten stejný, se dívám, Tempest správně, Typhoon, protitankové rakety, další střední bombardér, tentokrát Tempest MK5 a potom další protiletecké, teda chci říct protitankové rakety Typhoon MK1B. Když už jsem při představování říkal, že jsem tenhle název nikdy neslyšel, pojďme si ten tank prohlédnout pěkně v akci, pěkně na silničce. Hele, vypadá to hrozně. Jsem pořád lepší než Bob Sample samozřejmě, ale nevím, jestli úplně dostatečně. Jakmile jsem to odzoomoval,
tak asi poznáváte tuhle mapu, protože to je taková ta klasika, kterou v posledních době hraju celkem dost. A můj plán byl, jak vidíte sami, poměrně jednoduchý. Na téhle mapě dost klasický. Jediný rozdíl je, že vůbec poprvé tento plán aktivuji ne odsuď, ale odsuď. Rád bych řekl ze spodu, ale většinou, a jak si jistě pamatujete, vy co sledujete má videa, jsem chodil odsuď. To znamená, útočil jsem jakoby ze severu, z té modré strany, tentokrát jsem z červené strany. I když mám pocit, že ty vlačky se nemění, že to je vždycky jakoby náhodně podle hráče. Ale to není důležité, teďka pro usnadnění to tak máme. Dokonce jsem si tady dal i protiletecké kanóny, říkal jsem si, hele, mám bodů jak svíňa. A jdeme na to, jde na to, AB Leader teda ne, toho jsem stáhl, protože mi byl příliš drahocený, ale tady jsem viděl, hele, strelky. Bohužel tady Tetarč se, já to budu říkat takhle dál, co to říkám, by netrefil, ale tady jsem hned pro jistotu vystoupil na začátku, tady tihle Air Landings dostali docela zásadní nátřes. Naštěstí se mi podařilo tyhle strelce přišpendlit, popravdě řečeno měl jsem s těma Airlings běhnout do toho baráku, u kterého stojím jako dement. Mám tady ale spoustu dalších posil a hlavně tady valí tanky. Ještě v rychlosti, než Jíra začne říkat cokoliv dalšího, tady jsem taky si se rozmístil a měl jsem velké štěstí, že tady nebyli žádní nepřátelé. Tady si Witch Doctor očividně také označuje pozici mé protiletecké obrany, tady mám další. No a tady jsem si říkal, hele, pohoda, klídeček, tabáček, mám tady teda sice jeden Tetarč Little John. Ale mám tady taky docela dost pěchoty, ale nechtěl jsem být rozhodně tak agresivní, jako se to momentálně děje na středu. Tady tíhle kluci teda jako trochu lituju, průzkum mě obtěžoval, tenhle těžký bombardér ještě víc. Bohužel to zhodil a Jiřova jednotka je mrtvá, ta druhá má velké štěstí, že to přežila. Tady naštěstí pro mě Witch Doctor byl extrémně málo agresivní, svým způsobem velké taky štěstí z toho důvodu, že já tam nemám absolutně žádnou jednotku. Vedu však 14-10, neboť tyhle tanky letí dál a tady tíhle desant Čolgovi byly také zahnání, tady je další Tetarč, samozřejmě tady tahle družina, ne, vlastně ti střelci už taky padli, tady kulomet s družinou také dostává nátřes, protože nemá sebe menší šanci. No a tady Jíra jede dál, protože si říkám, well, why not, tahle vlaječka je velice blízko, tenhle tank samozřejmě ještě o něm nevím, nebo respektive tyhle dva tanky ještě o nich nevím, ale nebojím se jich, je to 15-9, Jíře tady útočí, bohužel teda trochu chybička, já jsem naklikl kvéčkem, to znamená, že se zastavili a začali střílet na tu družinu, místo toho, aby šli dál, pochopitelně. Stejně tak tenhle tank na ně nevidí, tady už však získávám tady tohle, přilítá sem zleva něco, co to je, je to pěchotní dělo P-353. Ale já vedu 16-8 a velice se mi to líbí, navíc ty T-34 jsou pomalý jako svině, když to porovnáte s těma Tetarčama, ukáž jak to jede, 43 km hodině maximálně. Tady se vzdala nepřátelská jednotka a vypadá to pro mě velice nadějně, posiluju to tady, jsem sebevědomý teďka jako prase, navíc tady Little John, naštěstí proti těm Panz, to je úplně úžasný, protože to bude pancéřová karabina určitě, v češtině bychom to asi řekli. Ale jsem zatím rád, co to vlastně je. Jo, PTRS, jasně. Jsem zatím velice rád, že mi to toho Little Johna nesejmulo a že se to od něho odráží. Jak to vypadá s těmi tanky? První tank už. Zatím nehoří. Naopak se tady mi daří, no tak nedaří se mi úplně dobře, protože Air Landings tady byly zničení. No, tady se mi naopak spíš nedaří, bych správně měl říct. Tady tenhle protiletecký kanón byl odhalen. Tempest jen tak lítal, z ničeho nic, já jsem se tady spíš jako snažil to nějak zničit a teďka potkávám první T-34, tady přijíždí ještě průzkumná T-34, tady máme SU-76, 16-8 už se změnilo na 15-9, moje stíhačka ustupuje, tady se obávám, že mi bouchne první tank, proto zuřivě couvám a to bylo tak všechno, co ten tank získal. Tady nevím po čem střílí, možná tady po těch desantníkách, ne, střílí po té T-34 a k mému velkému překvapení T-34 bouchla. Zároveň s ním pochopitelně bouchl i ten můj Little John, ale proč ne? Tady byla puška karabin, protitanková puška zničena, ovšem Little John dostal rekt od M42. Air Landings, další na posílení a tady bohužel teda začíná projevovat větší převaha nepřátelských tanků, které jsou o dost kvalitnější, bych si dovolil říct, a důvěřuji jim víc než cokoliv, co vidím. Navíc je tady ještě M42, takže Jiřa couvá. Svým způsobem jsem se měl vyprnul asi na couvání a oběd to. Kdybych to oběl, tak bych asi udělal líp, když se na to tak dívám. Ale víte co, Jiřa panikařil, protože jsem uviděl ty vole T-34.
Takže velký špatný. Tady si všimnete téhle frontové linie, která se nebezpečně přibližuje této vlajce. Je to však stále ještě 15:9, ubělo necelých 5 minut a já jsem, mám pocit, ještě neukončil žádnou větu tečkou. Teď teprve. Ne, samozřejmě jako... Že jsem toho víc. PO2 stále obtravuje, přijíždím tady s dalším protileckým kanónem. Tady tenhle tetarč, řekl jsem si, hele, stáhnu tě a pojedu tudy. Je to docela odvážný, jako vzhledem k tomu, že tady mířím mezi les. Přesně řečeno mezi dva lesy. Pochopitelně vlaječky už se daleko více srovnaly, už je to 14:10, už to připadá mi pro Witch Doctora veselější. Konec konců tady už se dostalo docela dost různých děl a tanků. Já jsem teda při pohledu takhle, když to takhle člověk vidí, tak si říká, proč si tady neposlal nějaký protitankový kanón. A stejně tak, co jsem stáhl jeden tetarč, tak jsem stáhl i ten druhý tetarč, který míří se. Myslím si, že tenhle přistihne tyhle strelce? Nepřistihne. Velká škoda, samozřejmě přišel jsem o tuhle vlaječku, proto se to srovnalo, nebo snížil ten rozdíl na 14:10. Slyším výbuch, ale to bude pravděpodobně střelba tetarče. Nemají ti střelci nahoru? Jo, mají. Tak to je ten výbuch, to je odraz. Tank je zmatený, proto jíř s ním couvá. Teprve teďka si ho všimli. Poškozené hledí, což je velice špatné. Tady konec, já jsem, jako jsem si říkal, aha, počkej, tady je nějaká asi velká sada jednotek, takže sem posílám posily. Myslím, že jsem na jednu stranu dobře. Tady se mi bez problémů daří držet tu pozici, sice samozřejmě Little John je fuč. Bombardér, ajajaj, hodně dobře umístěný a Jiřa tady nemá absolutně nic, co by s ním udělal. Takže se rozlučte s těmito jednotkami, sice tady letí, ale k mému překvapení sice přišpenlené tři jednotky, ale relativně beze ztrát. Na to, jak jsem čekal, že mi bouchnou všechny tři, tak nebo zmizí, tak nakonec dobrý. A tady pozor, výlet. Já jsem teda jel sem, a to z toho čistého důvodu, že jsem chtěl odchytávat přijíždějící nákladňáky. Ale držet tady tuhle farmu, si jsem úplně v zemi nikoho, proč ne. Tady moji paragáni s Piatem, bohužel chycení T-34. Tuhle vaječku stále ještě držím relativně já. Ten šturmovník se tady otravuje, počkej, odkud? Jo, tady je Polsten, jasně. A teď jsem to stáhl tady už. Je to 14:10, hele, nevadí mi to, body mám, bodů mám víc než dost, ještě neuběhlo ani 7,5 minuty, no, už jo. Ale v pohodě, tady paragání také přišpendlení, tady už pomaličku se začínají Poláci prosazovat čím dál tím víc, přece jenom by to chtělo tady posily víc. No, tady uhýbám rychle z cesty. Tohle bylo docela odvážný. Tady navíc to SUčko mě začalo ostřelovat ty air landings. Air landing, no. Jo, a tady to je přesně to, co jsem chtěl dělat. On teda jako bohužel pitomec se netrefil. On se stále ještě netrefil, tady tíhle střelci kolem něho projeli úplně suše. A teď se dívám, že oni tam zase tím Poláci nesedí, WTF. Teprve teďka vysede, asi mi ten tank bouchne. Au. Jo, oni měli Panzerfausty, no. Ale naštěstí se mi aspoň ty desátníky podařilo zničit, ale přiznám se, od toho tanku jsem čekal asi milionkrát víc, navíc jsem přišel tuhle vlaječku, takže to nebylo moc dobrý. Koukám, že tenhle tank mi taky zhořel palbou tady z tohle PTRS. Slyšel jsem zemřít jednotku, což byla pravděpodobně tady tahle moje. Střelci tady jsou přišpendlení. Tady je klid, protože ta vlaječka je v podstatě tady, což je relativně daleko. Jsem docela překvapen, že ty střelci na to, jak jsou přišpendlení, že jsem... Jsou schovaní tak dobře, že žádná z mých jednotek na ně nevidí, to je docela smutný. A přiznám se, mám to tady hodně prázdný teda. Jako je pravda, že ono se to samozřejmě po bitvě, každý generál se to strašně snadno hodnotí a říkám si, ty vole, hráš takový úplný amatér. Ale vzhledem k tomu, že jakoby během zápasu, je to něco ve stylu, jakože jo, tak se není čemu divit. Slyším, jo, první hovicer. Taky úplně nerozumím tomu, proč nejedu po cestě, nebo po silnici. Ten rychlostní rozdíl by nějaký byl zásadní, úplně nerozumím, ale dejme tomu. Střelci se konečně rozmohli.
Tady jsem to srovnal, jo, tady pojede ta T-34 průzkumná, to bylo docela zajímavý. To mě překvapilo, když jsem to viděl. Ale svým způsobem to docela kopíruje to, co jsem zkoušel tady tím tetarčem já. Jířa se stíhačkou. Killnul velitele, což není vůbec špatný. Samozřejmě teďka asi dostanu rekt. Ale killnutí toho velitele bylo docela sympatické. Tady teda bohužel, tady mi bouchla jednotka a ztrácím i tuhle. Vlaječku, samozřejmě pořád vedu. Ale už přece jenom se to, jak vidíte, se mi docela prodloužil ten čas, který zbývá Witch Doktorovi na porážku. Nebo který ho dělí od porážky. Hovicer zatím, a už ano, a umístěný celkem dobře, a celku očekávaně logicky. Taky mě docela bavilo, že tenhle lídr je úplně vepředu a úplně sám. Jo, teď už pálí ten hovicer. Změnil jsem to tady na ty sapéry, které jsem viděl. Když koukám, že první letěl sem. Není to náhodou tak, že už jsou dva? Ne, je pořád jeden. Co ta T-34? Jinou, narazil jsem na tyhle paragány. Tyhle kluky z Gebaltelánu jsem poslal ze zadu. A říkal jsem si, hoďte mu ho tam. Tohle se mi zajímavě jako dokreslilo. Jo, to vidíte sami, že se snažím o to. Hoď ho. Zaměřuje. Pozor. Gebalteladung. Ho. Ale fakt by mě zajímalo, kde ho ti Britové vzali, protože i když to, co hodil, rozhodně nevypadalo jako Gebalteladung, ale nějaká krabice z TNT. Ale hra tvrdí, že mají Gebalteladung, no tak já se hádat nebudu. Tady už jsem teda ztratil jednu jednotku, navíc koukám, že mě tady ostřeluje. Koukám naopak, že mám telefon. Zažeňte smutek, byl jsem pochválen, že jsem koupil dobrýho lososa. Takže můžeme se věnovat bitvě dál. Tetarč, bouchla mu munice. Tady tenhle paragán taky nic moc, tím pádem skore se pro mě nepříjemně srovnává na 13-11. Říkám srovnává, protože přibližujeme se k tomu prostředku. Byť, zároveň s tím musím dodat, že tady teda jako hele, viděli jsme výbuch. A já jsem žil v domnění, že ten tank bouchnul. Ale on místo toho zuřivě couvá a naopak můj Ox and Bugs. Asi pravděpodobně budou zajati těma nestřelcama, ale vzhledem k tomu, že se to tady docela sympaticky vyprázdnilo, tahle vlaječka je Jířova. Zároveň s tím, ale si začínám říkat, že to tady vypadá čím dál tím hůř, protože se to tady nepříjemně naplňuje. Tady sice mám pořád ten minomet, tady mám velitele, Jířa pozor, velitel, který může posilit i tohohle lídra, který snad asi v té zóně má maximálně tak ty Poláky. Tady asi tyhle Poláci. Navíc tohle jsem získal teďka na chvilku taky já. Je to možný? Teď počkejte, tak tím pádem jsem musel nějakou vlaječku ztratit. A teďka konečně Cromwell sejmul tu průzkumnou T-34. Ale teď jsem musel nějakou vlaječku ztratit, protože tohle bylo jeho. Tady je velká škoda, že jsem tady to neposílil dál. No svým způsobem, já říkám neustále, že je všechno velká škoda. Ale když jsem to hrál, tak jsem se cítil královsky, protože jsem ho dostal už na půl bodu. A je to zase 14-10, to především díky téhle vlaječce a přišpendlení těchto střelců. Navíc tahle vlaječka už asi příliš dlouho moje nebude, vzhledem k tomu, že sem míří další jednotky. Ale jsem rád, že ta průzkumná T-34 je fuč. Tenhle šturmovník naštěstí zahná. A tak myslel jsem si, že zahnán, ale možná bude sestřelen. Tak to je zklamání dvo... už jsem myslel. Jsem si říkal, že jsem ho sestřelil, si to pamatuju. Takže sice napalm padl na moji hlavu, nebo to byl klaster. No to byl myslím napalm. Jsem říkal, že to jsou klaster, ale jsou to napalmy. Myslím si, že to není důležitý. Důležitý je, že to IL-ko je fuč. A tady jsou paragáni, který to... Jeden paragán, který to přežil. Přijíždí už Belgičané. Schovávají se v tomto lese. No v tomto domě. Nákladňákem. A pořád mě může těšit to, že vedu 13-11, znamená důležité je říct, že vedu. Tady sice teda přišpendlení vzájemné ti Ox and Bugs se vzdali, jak jsem předpokládal. Semka Jiřa veselé posílá další Cromwell. Nebo jsem čekal těch tanků tady víc. Minomet už mám pocit, že jsou dva. A pozor, pozorovatel 3-4. Pozorovatel pro mimomapovou artilerii. Mimomomomo.
Měl jsem ho v háčku, poslal jsem ho do akce až po necelých 15 minutách. A zkusím spustit další push. Tentokrát poučen ze zápasu s Míšou. Když tady ta T30 po čem to střílí? Po tomhle? V těchhle paragánech, no nic moc. Ale jo, to si myslím, že není vůbec špatně daný. Tady ten lídr, trošku jsem se bál, jako to mi připomíná ten mým ze Simpsonu, že jo, I'm in danger, tak asi tak nějak, jako jo. Samozřejmě, Víč Doktor o něm pořád ještě neví. Tady se mi docela dobře dařilo těma granátníkama a paragánama jakoby otravovat Poláky. Tady se to pročistilo, tenhle Cromwell měl jo, to je tady ten druhý, první Cromwell, který vlastně zničil tu T-34, tak to pojede tudyma. To byl velký, masivní plán, který Jiřa vymyslel. Zároveň s tím koukám, že tihle granátníci jsou tady připraveni přesně tak akorát. Tady bohužel tihle paragáni zemřeli, inženýři se sem řítí taky a teďka by měla přijíždět už nějaká skupinka. A to je skupinka, která jede o sem, já jsem trochu doufal. Ale jo, přišpendl jsem to víc než dobře, teď už dokonce začal střílet i lídr, ne? Pořád má jenom nabito, ale střelci jsou mrtví, tady to dál přišpendlený. Tohle jsou minimálně asi ty jednotky, které jdou dopředu. Tady také jdu kupředu, protože se mi podařilo přišpendlit tím hovicrem tyhle jednotky. Sapeři jsou mrtví, tady bohužel jsem ale byl pod palbou toho SUčka. Druhá jednotka se vzdala, tady jsem dokonce takhle odvážně vyjel. Podařilo se mi dostat do toho baráku, první jednotka se vzdala. Ti střelci, velká škoda, že se to nepodařilo víc. Bohužel pro mě tady ale není poblíž nějaká jednotka. Další vzdání se a tady Jiřa jede, čověče. Pozor, já dokonce zapnul hlavu toho hraní. Což se rozhodně nedá říct o těchto inženýrech. Tady SUčko, které mi zničilo Cromwella, velký špatný. Ale já jsem se očividně hlavně teďka soustředil tady na tuhle část, tady vlevo je úplný klid. Je to 12-12. Jak je to možné? Inu. Je to tak, no. A teď mě tady ostřeluje protiletecká palba, ještě tady ta 353 by možná měla být velice rychle zničena. Já teda se přiznám, nevím, jestli na ní vidíte, rozumíte? Vy střílíte po tom protileteckým kanónu. Tady jsem zapomněl a bude zapomenut poměrně dlouho. A jsem se sice dostal strašně daleko, ale vidíte sami, že nejbližší vlaječka byla tady. Nebo spíš možná tahle byla blíž. A velice rychle polské posily mě zaženou zpět. Tak hezky takový průlom. Skoro to vypadá jako, když si to představíte na mapě, jako kdyby to byla bitva v Ardenách. Také jsme to zásadně intenzivně pušli a pak to se rozpadlo. Tempest poslal. Bum. Brundibára na T-34, která navíc stála zády, tak nevím, jestli se otáčel, že odjede. Je to možný. Mně se snad podaří dobít tahle vlaječka. Další hovicer, který pálí na to SUčko, které jsem viděl a snažil jsem se zničit. Další inženýři už jsou pod těžkou palbou a tady bohužel, byť se mi podařilo dostat poměrně daleko, tak moje frontová linie udělala pff. A chápu už v tuto chvíli proč. Tři tanky, no dva tanky a SUčko, no tak. Navíc zase zády, zajímavé, ale tady tyhle dvě vozidla, které mi tu hoří, ne, tohle není moje. Tohle není moje, tohle moje je ten Cromwell. Proto raději posílám posily i sem doprava. Mám tu dva Cromwelly, inženýři mrtví a další velice sympatický nálet. Nebo artilerie, možná malinko škoda, že to nedopadlo v tuto chvíli, před chvílinkou, že kdy tam běželi všichni ti sapéři. Moje dva Cromwelly zatím se o jejich střely odráží od té T-34, prostě mě bouchni. Tak zahnali jsme ho, no. Tady tihle granátníci tam nakonec přece jenom naběhli, jsem velice v šoku a dokonce tu vlaječku získali, díky čemuž já opět získávám bodíky. Nebo přesně řečeno, odebírám Witch Doctorovi jeho bodíky. Malinko škoda, že jsem si to nehodil na hlavu teda teďka tady těmhle inženýrům. Protože tady to sice dopadá veselé, ale navíc teďka to schytá ten lídr, který tady dělá celou dobu, že tu není. To je velká škoda, že jsem to nedal sem.
Co se děje tady jinde? Jo, tady moje frontová linie jakože opět přestala existovat. Navíc pár jednotek tady mám, které stojí jen tak mimo nic. Ale tyhle dva Cromwelly, to vypadá bledě, prosím tě, nehoď to. A nehodil to, je hodnej, je laskavý. Tak to hodil. No očividně tady jako něco velkého bouchlo, protože mě bouchl Cromwell, ale nechápu co, protože tenhle šturmovník to nevyhodil, svůj obsah, který měl k dispozici. Tak úplně nerozumím tomu, ale faktem zůstává, že možná, když se na to tak dívám, tak bych udělal líp, než ne, že by jsem to házel sem, tu druhou, ale měl jsem to hodit sem, abych dostal tuhle vlaječku. Ale důležitý je, že vedu 13-11. Tady se dokonce také spustil útok, kterému jsem se nevěnoval, ale zatím držím, zatím odolávám. Taky díky tomu sice mě tady padá na hlavu palba asi z SUčka, nebo téhle P43, teda P353. Ale důležitý je, že třeba tenhle velitel je daleko, i když teď už se přibližuje. Tank je taky daleko, byť my máme P5. Už to tady není u té jednotky napsaný, ale snad bychom to mohli nějakým způsobem zvládnout. Hele, důležitý je, že pořád ještě vedu 13-11. Po 21 minutách ty dva tanky teďka vpravo vidíte sami. SUčko se malinko zdrželo. A ten druhý krom, jo, ten Cromwell jde sem. To jsem si řekl, push zde. Což dokazují tady těma granátnickýma Grenadiers Voltigeur, no. Nebo by mě ještě napadlo Volontér taky. Jakože dobrovolníci, no ale spíš to bude asi jakože Voltigeři. To není důležitý. Důležitý je, že budu muset asi pravděpodobně vystříhávat jeho kvíkání, protože to natáčím v 5 hodin. Což on je ještě poměrně aktivní. A důležité, a co je nejdůležitější, je to, že vedu zase 14-10. Tenhle Cromwell navíc otravuje cokoliv, co se tady přiblíží. Tihle granátníci taky jsou umístění víc než sympaticky. A té 34 jdou do akce. Jíža tady něco má, no moc ne. Naopak tady má inženýry, kterými se pokusí poksili tuhle vesničku. 30 Cromwell vůbec není špatný. Víte, co jsem taky v poslední době začal zjišťovat, že nějak moc... Jako když mluvím, tak jako sliny mi jdou. To se mi dřív nestávalo, zajímavé. Já vím, to vás vůbec nezajímá. Asi vás spíš zajímá to, že tady dopadl další nálet a my stále žijeme. Naopak to přišpenlilo ty sapéry polský. Tady je ten pozorovatel chudák, no už není, ale už mi k ničemu nebyl. A co ty tanky? Narazí tady na kluky, kteří mají aspoň Willyho Pita, jsem zvědav, jestli ho hodí. On je daleko samozřejmě. Ukáže, kolik je to ve skutečnosti, dejme tomu, že 250 metrů. On je to taky těžko, že jo, 120 a pak už je 500, no tak odhaduj si to. A tak Jiřa posílá dalšího Cromwella, kterých popravdě řečeno moc nemá. Ale důležitý pro něj, víte co je zajímavý, když se na to teďka tak zpětně podívám, že já jsem vlastně posílil tady tuhle vesničku, na kterou se teďka díváme víc, než ten prostředek. Což je taková typická Jiřova, takový typický Jiřův paradox. Navíc je tady ta T34, oh my bože, Cromwelle, prosím. Au, tak nic no. Inženýři mají TNT. Odraz Cromwella na T34. Zásah, to není dobrý. Další odraz, jak to vypadá tady na středu, tady se mi vzdala poslední jednotka, která držela střed. A naopak se spouští polský útok. SUčko jsme zničili, kdo? Tenhle Challenger. To je můj první Challenger, který vidíme v akci. Tady ještě jeden Cromwell. Moje inženýry zabilo tohle bombardování. Jak to vypadá tady? Inu, velice špatně. Nálet. Spíš tak jako ze zoufalství než cokoliv jiného. Navíc se mi tady vzdala jednotka. Tak přijíždí Challenger, který doufám, že něco vymyslí. Ale proti dvěma T-34 to bude mi pochopitelně dost těžké. Tady jsem s Cromwellem zase zkoušel svoji variantu osamocená farma, což mi právě vychází, takže vedu 13-11.
Jo, ale tady, když si to vezmu zpětně, tak musím přiznat, že tady jsem fakt jako měl šíleně málo jednotek na tom středu. Úplně až nechutně málo, až jsem se sám tomu divil, ale vždycky jsem to poslal kamkoliv jinam, než jsem. Ten tank byl donucen k ústupu, dsej mi ho. Děkuju. A Tempest ještě nalítává, jakože. Jen tak pro pořádek. Tady teda bohužel se mi to zmenšilo, už se ta frontová linie zase pamatovala. Bouchne? Já jsem trochu doufal, že jste po něj něco hodili a vybojujete s těma desantníkama. A i druhý T-34 a další nálet, Jiřo, zbláznil se. A já jsem, jo, jsem sem poslal ještě jednou Challengera, tak jsem taky dobrý lulínek. Vy máte jenom ten granát. No, mohl jsem ho tam hodit, no. Jo, a ty se tady začaly spouštět útoky tady vlevo, tady na středu. Tenhle Cromwell sice ještě se drží, bojuje, střílí do toho SUčka, akorát teď se obávám trošku, no, byl zničen. Začíná se mi to malinko bořit. Přeci jenom, buďme k sobě upřímní. Cromwell se stahuje zpátky do akce, abych tady podpořil ty svoje pěšáky. Říkám, že pěšákům ale přiletí na hlavu další bomba. Možná ne, protože oni asi teďka ustoupí. Tak byli zničení. Ne, no, přišpenleno jenom. Tady na to, jak jsem to měl posílený, tak by z toho prakticky nezbylo vůbec nic. Jak bychom teďka hodil tam mimo mapovka, že? Tady další paragáni. Hele, těma hovicerama musím se přiznat, že jsem střílel docela intenzivně. Jo, tak tady jsem ostřeloval něco, kde nikdo není, ok. Tihle už nemají munici, to vypadá tady. Tady se taky nic neděje. Tihle sapeři tady stojí jako úplně zadarmo. Naopak tady můj hovicer ostřeluje a už jsem konečně zapnul Willyho Pita, nebo respektive zapnul jsem jim palbu a T-34 fuč, díky čemuž tuhle vlaječku se mám. Tady jsem měl taky kdysi dávno jednotky, už je tam taky nemám, tím pádem srovnáno na 12-12. Cromwell byl zničen SUčkem. Tady já spouštím protiútok. Včetně Challengeru. Dalšího. Myslím, způsobem, když jsem byl hysterický, jak jsem tam posílal Challengery. Velice rychle jsem zjistil, že jich nemám tolik, kolik bych si představoval. Proč je to tak hnusnej tank? Hnusně krabicoidní. To je hrozný. Jako nic proti britským tankům, ale prostě to byla vždycky taková strašná krabica hnusná. Ale nic proti britským tankům. Tady navíc ta třištiska mi zničila ten protiletecký kanon. Tady je docela vtipný, že jsem kolem nich prošel a vůbec jako nic jsem nevěděl, že tady jsou. Já jsem je totiž neviděl, jo, tak jsem si myslel, že tady nic není, jako byl jsem docela suverénní. Challenger. Koho ostřeluje? Zatím tady střelce. Velká škoda, že nevidí tu T-34. Naopak, tady už jsem přišel na ty sapéry, takže kill. Tady jsem docela odvážně šel kupředu, ale bohužel tahle T-34 mi řekla, že to není nejlepší nápad, který jsem kdy v životě měl. A velká škoda, že tenhle lídr, no tak tenhle zásobovač byl hodně odvážný, protože ten to vzal přímo. Ale faktem zůstává, že mu to vyšlo. Ale samozřejmě jel na ten protiletecký kanon. Challenger taky už pryč. Ani nevím, co ho sejmulo. Ale pravděpodobně buď ta T-34, která už tady taky není. Asi. Paragáni hodili Willyho Pita, je to možný? Proti pěchotě, no, jste se zbláznili. To bylo zajímavé blikání. Ale myslím si, že ti paragáni by to měli zvládnout. No, děkuju. Tím pádem opět 12-12, T-34 opět jde kupředu. A myslím si, že jakmile některá z těchto mých jednotek padne, tak bude problém. Challenger se ostřeluje s T-34, na kterou taky letěl ten můj nálet. Prostě sejmi ho. Ježíš, ale musíš se trefit. Rychlosti jsem, tady pořád ještě klid. Musíš se trefit, Challengere, prosím. Děkuju. Co? Koho tam vidíš?
Jo, jasně. Tady touhle mezerou v plotě samozřejmě vidím nepřátelský tank. Na co on kouká? Na tohle? No, otočil tu hlaveň tak, že bych tomu snad i věřil. Asi ví něco, co mi ne. A nebo Britové čítujou. Ještě jeden challenger. Aha, pozor, tak už beru zavděk zase tetrarči. Ale máme za sebou půl hodinky. Vzpomínáte si na ten časový limit, o kterém jsem hovořil minulé video, 50 minut? Pamatujte si ho. A tady IQ 2580 Jiřa zakouřuje prostor, aby mohl těmahle paraganama jít kupředu. Challenger. Ježišmaré, SUčko, tady toto, ještě T34, to se trochu obávám, Challenger, že dochallengeroval. Naštěstí ho zatím netrefili. Tím pádem Jiřa už couvá, protože na to došel. A teďka IQ, jak už jsem říkal, 2358. Není to úplně dokonalý, ale proč ne? Tady mi to ale začíná docela významně hořet. A tím pádem Witch Doctor, mám pocit, vůbec poprvé vede. 13-11 zatím. Ale pro mě to nevypadá úplně marně, přece jenom, hele, zbývá 20 minut necelých, mám hodně bodů, takže bych to mohl udržet. Pokud se to bude takhle vyvíjet dál, tak bych to mohl udržet. Jsme zde už v tom lese, očekávám, že ustřílíme ty sapéry. Přišpenili jsme, jeden mrtvej, druhý se vzdál. Velká škoda, že tenhle challenger nestál někde sem, aby ostřeloval tady ty střelce, kteří tady stáli, ale snad se je podaří zničit, je nás 9, oni ještě pořád nevylezli z nákladňáku, jak to vypadá tady. Tady ještě stále jsme, tady tihle výsadkáři taky. Můj challenger zničil tu T-34. A jedu ještě jednou prostě pokus, jo, takovou akcičku. Brm, jak je to rychlý. 65 km hodně na silnici, to není vůbec špatný. Teď se bojím, že odsud něco přiletí. A je to na tenhle P353. Tady ostřeluje můj challenger. No, tak nakonec celkem dobře tyhle střelce. Protože tady se podařilo přišpendlit toto, tady to ddr. Pravděpodobně sejmulo něco, tady P353 je taky pryč. Jenže tady další Jiřův problém, tady byl likvidován úplně celý. A teďka, jak by se mi hodila ta mimo mapovka? A tady tenhle zpropadený jeden kulomet. Ne, to je vlastně jenom dělo, že? To je dělo. To vůbec neřeší, že vlevo od nich se děje něco nekalého. Naštěstí jsem to ještě pokryl pěchotou. Akorát tady jedu teda hodně odvážně a myslím si, že... Jo. Takže srovnáno 12-12. Tady... Vlaječka je moje, akorát tady tohle IL-ko asi se obávám, že mi vystaví jasnou stopku. Naštěstí vystavilo stopku jenom jednomu tomu tetarčovi. Škoda, že se tíhle nevzdali. Jsme daleko, no vlastně ta pěchota tam není. A snažím se zničit aspoň toto. Když já ho nechám, jo, mám ho nastříle, jak to vypadá tady granátníci Chago, tady tíhle voltižéři. Naopak už se tam dostali, tahle vlaječka tím pádem není moje, kdyby byla, tak jsem veselej. Tetarč zničen IL-kem, tady to vypadá pořád stejně. Další IL-ko a to asi zničí můj challenger. A dokonce i toho lídra, toho hrdinského lídra, který tady stál prakticky celou bitvu, 33 minut. Sice jsem získal zde posily a ty jedou teda hodně odvážně. Tetarž další pryč, tím pádem ztrácím vlaječku, opět prohrávám. Ale nic by nemuselo být úplně ztraceno, kdybych tady tu vlaječku udržel. Tadle je však taky hodně natěsno, naštěstí tíhle střelci byli zastaveni a přišpendlení. A já sem posílám posily. Tyhle paragáni se sem dostali. Naopak tady byly, myslím, zničeny všechny moje nákladňáky, nebo minimálně jeden. A tady s těma to ale vůbec nevypadá dobře. Tak to je bílá vlaječka, jak vyšitá. Tenhle minomet je tady, teda tenhle muničák je tady roztomilej. Minomet. Minomety mám jinde. A tady mám zapomenutý challenger. Který ale technicky za to tady přes tu cestičku, no, mezi těma barákama vidí tady na to, tak proč ne?
Jo, a ty SUčka na to, že jich bylo tak málo, tak mě totálně krájeli. Aspoň pozitivum na to je to, že tady se podařilo zničit střelce. A kdyby tady nebyl tenhle šmudla, no, tím pijatem by se to dalo vyřešit. Nedalo, protože je to moc blízko. Nebo jaký má dostřel pijat? 200 metrů, no, tak to by se teoreticky dalo. Další ztráta muže, nebo mužů. Jeep ale tady bez problému stojí. A tady jsem se dokonce snažil naběhnout sem, abych si zabral tenhle lesík. Ta M42 neúplně byla tomu nakloněná, ale zase na druhou stranu zbývá, teď dokonce vedu, protože jsem se dostal sem, ale zbývá 15 minut. A snažím se všemocně zastavit tenhle push tady. Je vidět, že Witch Doctor s tím nebyl úplně spokojen, s tím, co jsem tam vymýšlel. Tady jsem pochopitelně zakázal střelbu. Že pointou tam bylo mít ty kluky. Tady jsem dokonce, jo, já jsem zabral totiž tuhle vlaječku, díky tomu, že jsem to tady měl a on ne. K mé smůle granátníci jsou přišpendlení. Naštěstí vlaječku pořád teda ještě držím, ale není to nic moc. Tíhle paragáni byli vyloženě obětováni na to, abych to držel co nejdýl. Jo, a abych co nejvíc ubíral ty body Witch Doctorovi. Je smutný, že nejčastěji mi zůstává líder teda. Na jakékoliv pozici. Tohle by možná snad mohla být i co? No, kill. Problém ale je, když uvidíte, jak používám už své průzkumná vozidla, tak začínáte asi tušit, že mi začínají docházet jednotky. A rovnou na rovinu říkám, že tenhle Little John je sice strašně roztomilej, ale proti té T-34 bude mít menší trouble. Na těch letadel tady začíná, jasně no. Jo, tady je ten Challenger, no to je blbý. Ale snad ještě stihne vystřelit a už nestihne, protože už ho nevidí. Jak to vypadá zde? Tady k mému šoku ještě pořád tu vlaječku držím. Little John jeden bouchl. Díky tomu je sůčko. ILka asi na ně naletí. No, ILko jedno. Už to zhodil a teď vidíte ratatata. Ratata boom. Double kill. Naštěstí ale tady se podařilo ty střelce normálně přišpendlit a tím pádem naopak získávám tu vlaječku já, je to 12-12. Challenger se pročallengeroval až sem. Proč je to 12-12? Protože ztratil jsem toto. A já jsem se tady zuřivě snažil získat tady tuhle vlaječku zase, jo? Říkal jsem si, pojď! Tady držím všechno, co je potřeba. Vypadá to šelijak, ta frontová linie. Ono to není úplně vidět přes všechny ty jednotky, ale tady na minimapě je takové zajímavě. Naštěstí pro mě se ten útok na protiletecké kanony nezdařil. I když tady bude zničen tak jako tak. Tady jsem vyslal další minomet, který pálí sem. Moje letadlo šlo k zemi. A vidíte, už mám Pathfinders. Velký špatný, další tady zničení granátníci, to znamená další Little Johnové jdou sem. Samozřejmě nečekal jsem, že s nima pohnu frontou, protože to nejde, ale spíš jsem chtěl zničit to SUčko. Což se podařilo, jej, za cenu velkých ztrát. Tenhle Challenger je roztomilý, ale to jsem vůbec neměl tušení, už jsem si ani nepamatoval, že jsem se dostal tady takhle úplně bezpečně. Sice je pravda, že ten velitel jakoby vede, což je sice na jednu stranu dobře, že jo, ale na tu druhou úplně neideální, když ho nechcete ztratit. Navíc získávám i tuhle vlaječku, tím pádem to srovnávám. Ale moje situace, co se týče jakoby poslatelných jednotek, tohle mám pocit můj poslední Challenger. Nerad bych se mýlil, ale mám pocit, že jo. No, takže si ho můžete prohlédnout, protože je posled... Proboha, proč je to tak hnusná krv?
Aniž bych to chtěl, tak ho mám umístěný velice fikaně teda. Problém je, že tady další paragáni padly a těch 6 proti těm 11 střelcům to asi úplně nezvládne. Ale hele, zbývá 10 minut. Jo, a tady jsem to s tím challengerem vzdal. A šel jsem sem, a to z úplně toho čistého, prostého, hnusného důvodu, abych tady takhle krásně, já jsem si teda myslel, že to bude lepší ten výhled, ale aspoň tady takhle jsem viděl na tu cestičku, říkám, proč ne, zkusme to, zkusme ostřelovat ty přijíždějící jednotky do boku, to by mohlo vyjít. Tady teda mi to krachlo, ale nějakým způsobem jsem to tady zacpal. S touhle vlaječkou to taky nevypadá úplně dobře. Ti už začali střílet. To je, tihle paragáni bohužel velice brzo taky padnou. Co ten challenger? Ještě pořád, že je. Já jsem teoreticky mohl být ještě odvážný a zablokovat tady tuhle stranu jakoby na posílání jednotek. Jo, tady jsem se spíš snažil jakoby vzít tu vlaječku. Teďka něco přiletělo, netrefilo se to, je to tohle M42. A se mi podařilo zničit jednotku, nebo spíš zajmout ji. Škoda, že ti kluci paragánští nemají piaty. Mají jenom Willyho Píta, což je sice super. Ale podařilo se tenhle nákladák zničit. Prohrávám tedy 13-11, opět. A postupuje se tady dál. Ale challenger co? Ty na něho vidíš? Nevidíš. Ale mám ho tady umístěný celkem, proč ne? A už se sem řítí nějaké posily. Teď jak by se mi hodilo, že jsem mu to zablokoval, že? Posílání těch posil. Inu. Co naděláš? Challenger zničí tu T-34? Jej, kill. Akorát tíhle paragáni budou ztracení. Aspoň tak působí. Tohle není vůbec dobré. Utíkej, challengere. Protože já teďka chci jít samozřejmě tím challengerem to vyřešit tady. A zabrat tuhle vlaječku. Akorát se teďka obávám, když se na to podíváme hezky z pohledu pana pilota. Přičemž já ztrácím tuhle vlaječku, když už je to 14-10. Počkej, pan pilot. Pan pilot to nakonec hodil sem, challenger minul naprosto, asi si to rozmyslel, Witch Doctor. A přišmerlil mi toto. Co na to Tempest, čau. Aspoň nějaký úspěšný kill. A už je to 15-9, začíná mi to hořet, protože ztrácí mi tuto vlaječku. Tohle sice držím, ale není to nic moc, tady to mám prázdný, ta vesnice je v podstatě neexistující, tam nikdo není, tam jsou obyvatele. A jak to dopadne tady? V setkání dvou tanků. Ještě jsem na něho nalítával. Ten se netrefil, ten se trefil naopak velice dobře. Ježišmarja, kde byly moje rakety celou hru? První tajfún a hned takhle úspěšně. Střelci byli zničení, tady ale bohužel přijdou o granátníky. Naštěstí pro mě ta vlaječka pořád je ještě relativně moje, no tak už ne. A je to 17-7, zbývá 7 minut do konce bitvy, nebo přesně řečeno do časového limitu, abych mluvil správně. A je další paragáni zničení. A jsem se o něco snažil, ale nakonec z toho nevzniklo vůbec nic. Byť možná, že aspoň ty střelci by mohli padnout. Taky se podařilo, zbývá velitel proti veliteli. Tady se mi to rozpadlo, protože byli daleko víc přečíslení. No a teď přichází ta chvíle, kdy bych měl říct něco o tom, že za 6 minut nemám sebe menší problém prohrát. Ale vy vidíte sami, že bitva končí. Proč? Inu, zmiňoval jsem tu věc s tím časovým limitem a řeknu vám to teďka, já se vzdám, protože já už nemám skoro žádné jednotky a tak dál. A teprve v tu chvíli
jsem, řeknu to na rovinu, dozvěděl jsem se, když jsem to četl předtím samozřejmě si pravidla, ale dozvěděl jsem se něco o takovém zásadním, důležitém, bouchl mi tam Challenger, které se jmenuje časový limit. Teď jsem se vzdal, protože říkám, nemám na to, gg. Upřímně řečeno, na jednu stranu, jak už jsem říkal, neměl jsem skoro žádný jednotky, tím pádem by to bylo hodně těžký udržitelný, ale pochopitelně, kdyby moje hlava dokázala zpracovat informaci o časovém limitu, tak bych pochopitelně neprováděl různé útoky, které jste tam viděli. To znamená, že jsem se vzdal a Witch Doctor v první bitvě zvítězil. On byl z toho nesmírně překvapený, protože neměl, jak sám říkal, nebyl si úplně jistý, že to dá. Přesně řečeno, už ztrácel naději, pomalu, polehoučku, protože přeci jenom čas byl proti němu. No ale přispěl jsem do mlýna svoji troškou já, tím pádem zvítězil. Prohrávám tedy v tomto zápase a já už to nehodlám více komentovat, protože jsem to svým způsobem už zkousl. Už jsem to zkousl po těch asi 2 týdnech, ale hodně dlouho mi to leželo v žaludku. Tím pádem pojďme raději na tu druhou bitvu. V rámci druhé bitvy jsem se tedy rozhodl, že bude lepší jít za osu, za kterou jsem ještě neprohrál v rámci téhle Steel Division ligy. A tím pádem jsem si zvolil po seškrtání Panzer Divizi Tatras, zase s Maverickem. Oproti tomu Witch Doctor šel opět za spojence a za to za druhou novozélandskou s vybalancovaným deploymentem. Takže pojďme se na něho podívat. Máme tu scouty s Piatem, máme tu Staghoundy v Ačku a potom 12Cčku. Motorizovaní rifles, Katadromis, což jsou plamenomečíci, Achiomatikos, to jsou obě jednotky, jsou řecké, Maori, to znamená Maori, Field Engineers, Oplites, další řekové a ještě jednou Oplites 27x v Cčku. Shermany, s tím 2 v Ačku velitelské. Na podporu další Staghoundy, Pes Dingo, což v něm sedí velitel, Sherman IB, je to IB? Je to IB, bych řekl, nebo 1B. A potom 6 muničáků v Cčku. Dost docela protitankových zbraní, 6 PDR, 17 PDR, 6 PDR, Wolveriny dokonce a dalších 17 PDR. Boforsy na protileteckou ochranu, minomety tady, nebo artilerie 25 PDR, 87mm, 4 velitelé. To stejné dělo ještě 6x v Bčku a potom 2 pozorovatelé v Bčku, Willis OP 140mm. No a Luftwaffe, no taková Luftwaffe, RAF spojená s řeckými piloty, má tu průzkumné 2 Spitfirey, potom těžký bombardér v Baltimore MK5, potom Kitty Hawk, ještě střední bombardér v Ačku a v Bčku pro jistotu další 4 těžké Baltimory. Oproti tomu Jiřa, jak už jsem říkal, Panzer Divize Tatra, Maverick, mám tu SPVčka, Aufklärer, SS Schuppo, Pionýři s MG26, Panzergranátníci se s tím stejným kulometem, velitel, Panzergranátníci ještě jednou, ale to už jsme v Bčku, 10 Sturmpionýrů, SS Sturmgranátníků a další Panzergranátníky 27x v Cčku, Československý LT38, Panzer 3, Stugy 2 velitelské, v Bčku Panzer 4 a další Stugy a v Bčku ještě na závěr 2 Tigry, maximálně zkušené. Plamenomečíci MG42, československý velitel, tečka, a 4 muničáky, československý PAK 37, ruský FK288, Jagdpanzer, potom ještě PAK 43 a v Bčku dalších 5 PAKů 40, Flakwehrling a 880, Panzerwerfer, na ten jsem se těšil, a ještě Wurframen, což je další jakoby artilerie tady, mám pocit, že Stukatsu Fuss, něco takového, však vy víte, a 4 velitelé. A v Luftwaffe, teď už správně Luftwaffe, se představí s pozorovatelem FV-58, těžkým bombardérem Junkers 87, stíhačkou BF-109 a v Bčku a Cčku to budou těžké bombardéry H-111. Asi nikoho nepřekvapí, že po tom, co jsem převedl v předchozí bitvě, to jedu teďka pro tu druhou ve své podstatě ve stylu go big or go home, což znamená, že na téhle mapě mě tu opět čeká, budeme to sledovat z pohledu Witch Doctora, nás tu čeká průzkumný Spitfire, ale já jdu velký push. Jdu push tady do tohohle města, abych zabral co nejvíc.
Stejně tak, počkejte, ty by mě zajímalo pro zajímavost, co vidí Witch Doctor? Jasně, tady spozoroval mě, kam letí, ale tady nevidí vůbec nic. Což je celkem pochopitelné, ne, chceme neutrál. Ale velký útok se plánuje tady. Tady jsem svým způsobem jenom chtěl zabrat tu středovou vlaječku a stejně tak se velký útok plánuje zde. Mám tu štuky, jediný co mě mrzí, že ty LT-38 jsou šíleně pomalé. Já vím, na to, že to byl nejmodernější, nejlepší tank před druhou světovou válkou a na začátku její, i když někteří Němci jako zase jakoby ze vzpomínek se říkalo, že to bylo stalo za hovno, jo, nevím. Ale důležitý je, že jako na to, jak super, tak ten tank je šíleně pomalý. A tady já doufám, že začnu střílet, pane bože. Protože tihle katadromy si to zaslouží. Jiřo, zastav je, výborně, oni už vysedají. Jiřa vysedl taky, vedu 15-9, musíme to rychle všechno tady pobrat, protože podobně jako během první bitvy, i ta druhá bitva je extrémně náročná. Vemte si koho na komentování, vemte si, kolik já tady toho mám a prostě push. Stejně tak tady na středu se mi podařilo to zabrat, i když tady spíš jenom díky tomu, že jsem zastavil tady tyhle jednotky postupující. Stejně tak moje SPVčko plus panzergranátníci jdou tvrdě kupředu, katadromis jako čau, nemá šanci, tahle PTRD možná mi může způsobit docela problémy, ale naštěstí pro mě vidí tady tenhle SPVčko, ale nevidí tohle SPVčko, které okamžitě letí kupředu. Stejně tak všude letím kupředu já, tenhle Spitfire asi je hodně překvapený. A co se děje tady? Tady Jiřa letí další svým SPVčkem, tady teda na mě něco spadlo velkého, což byl tenhle Baltimore MK5, těžká bomba. Ale naštěstí jsem se tomu dokázal vyhnout. Tady všechno jsem to přišpendil, já postupuju dál a v podstatě si říkám, hele fuck off, já ti to tady všechno budu otravovat tím SPVčkem. Spitfirey tady jasně, teda Spitfire ten vidíme pořád, ten tady lítá, motorizovaní rifles, kteří jsou zastavení, taky už jsme stihli zničit tohle 17 PTRD a říkal jsem si, hele, když já mám možnost, tak já toho využiju, takže boom, zabral jsem mi tohle samozřejmě s tím SPVčkem, ale naopak tady těmhle panzergranátníkama, kterýma se schovám tady v tomhle baráku. Rychle jsme, vraťme tady zpátky doprava, protože teď se toho děje šíleně mnoho, tady mi teda bylo zničeno to SPVčko, proč? Protože tihle kluci motorizovaní rifles měli pijat. Buu, a už použili 3 člověče, protože mají 4 maximálně, ale hele, nevadí, na druhou stranu, mně se tady podařilo to celkem zničit, tady další motorizovaní rifle jsou pryč, tady jsem ale dostal velice nepříjemný zásah, Panzerwerfer pálí tak nějak, kde jsem očekával více nepřátel, protože já nevidím, ale tohle 17 PDR tady mi, člověče, to bylo myslím dělo, to táhlo, nebo... Ne, tak asi pravděpodobně pěchota, ale dostali velice nepříjemný zásah. Tady jsem se přiznám se trochu bál těch Maurů. Naštěstí pro mě se velice rychle prolomili proti mým panzergranátníkům a ustupují. Co se děje tady dál? On sem nalítává tím svým Spitfirem na ty panzergranátníky, blibliblé. Přijíždí první Sherman, přičemž já ho vidím a nejenom s kalohotami v kapsách velice rychle zdrhám, či jsem chtěl říct, že mám pěkně naděláno, neboť vím, že to SPVčko asi nemá proti tomu Shermanovi šanci. S kalhotami v kapsách. Dokonce jsem zvládl i využít FK-288 na to, abych bombardoval, protože už jsem se poučil, že vím, že to jde. Koneckonců ta ikonka artilerie je tam poměrně jasná. A tím pádem se snažím bombardovat tady tohle 17 PDR, které mi tady zničilo tu pěchotu. Co se děje tady? Tady postupuju dál. Tady teda tíhle panzergranátníci mají hodně odvážně. Mají prostrach uděláno. Naštěstí pro mě ti Mauři měli vyplou palbu, takže mi ten nákladák nezničili. Stejně tak tohle SPVčko může bez problémů do těch Maurů pálit. Sakra, tady toho máme jak nasráno normálně, neuvěřitelný až. A vedu 17-7 a jsem celkem v pohodě. Tohle SPVčko jsem poslal sem s tím, že jsem měl takový velký plán, že tady budou přijít nějaký nákladňáky, já mu to budu ostřelovat. Jo, ztroskotá ten plán okamžitě na tom, pokud tam přijede něco jiného než nákladňák s pěchotou nebo dělem. To znamená, když tam přijede například tank. Tady už jsem byl jako hodně sebevědomý, takže sem dávám si tenhle PAK-37, tady mám velitele, abych posílil a aby se mi nevzdali ti SS Šupo. Tady jsem na středu úplně v pohodě, ti Mauři tam sice jsou, ale netrápí mě to. Naopak řeším teďka tady tuhle ze svého pohledu levou stranu, z Witch Doctorovy strany pravou. Tady jsem mi podařil zničit jednak tyhle Maury, jednak tady jsem zlikvidoval myslím další Maury. A postupuju vpřed, protože si říkám jasně, hele pojď, je tady vlaječka, chceš jí, než tady uvidíš přijíždět něco dalšího, tady jsou dva plamenometný týmy, jeden míří na střed, jeden míří do vesnice, s tím, že jde přes tenhle most, nevím, jestli úplně je to moudrý, protože již za to okamžitě začal ostřelovat, ale myslím si, že ani nevystřelíte, zkusme se na to podívat. Člověče, aiming jak svíňa, no a než si něco vymyslel, tak je to pryč.
Posílám tady Jagdpanzer semka místo toho zničeného. Teda místo toho, tady na tuhle pozici. Tak je pak 43, pozor. A teď to tam statečně dojelo a vůbec nic se nestalo. Ale důležitý pro mě je, že mám zabranou i tuhle vlaječku. Tady jsem rychle zacouval, protože se tady objevil druhý Sherman, tak jsem si říkal, že asi nebude nejrozumnější něco takového zkoušet. Tady je to úplně v pohodě. Panzerwerfer nabíjí. Tady se mi teda byli zahnáni panzergranátníci tímhle Shermanem. Ale ten už by měl bez problémů řešit ten Jagdpanzer, který se sem řítí. Bohužel, ale pro mě, já jsem ho posílal někam sem, jakoby na tuhle otevřenou plochu, případně tady na přijíždějící nákladňáky, kdybych měl nějaké štěstí. Já furt neustále čekám na nějaký přijíždějící nákladňáky. A proto svým Panzerwerfrem zaměřuji Sherman. Tohle byl skoro přesný zásah, dobře. A tak zahnali jsme ho, no. Tady je ten druhý Shermík, který si mi úplně radost nedělá. Hej, Staghound byl docela vtipný, já myslím, že o něm ani nevím, pokud se na něj podíváme. Jo, já o něm ani o tom Staghoundu nevím, což je docela veselý, ale proč ne? Tady mám taky jedno SPVčko a taky se sem plíží Panzer 38T. Tady je ten Sherman, který už mi zahání obojet ty panzergranátníky a jednak mi zničil to SPVčko. A tím pádem Wurframen, což 100% neříkám dobře, ale už jsem se poučil, našel jsem si výslovnost Neshorn. Jo, teďka jsem to, nevím, jestli jsem to riskl, nebo jsem prostě jednoduše o tom Shermanu nevěděl. Myslel jsem si, že jel dál, pravděpodobně asi ano. Ten se zaměřuje tady, katadromy jsou. Čoudu, tyhle dva Shermany mě zas tak netrápí, protože já vedu 16-8 a zbývá do vítězství 10 minut. A jinak to mám pokryté celkem sympaticky. Tady jsem docela překvapen, že ten... Jaký máš dostřel, chlap? Pane bože, jak stojíš? Kuci, otočte to! Dostřel 1250 metrů, já myslím, že právě vystřelil. Ne, z místo toho střílíš Štuk. A ten už střílí potom Shermanovi, myslím si, že... Čoček, jako... No, to je těsně na dostřel. Střelec byl zabit, ne, omráčen. A myslím si, že ti panzergranátníci mají taky nějaký protitankový granát, ale je mi to celkem jedno, protože Štuk to vystřelil dopryč. Tenhle, hele, už by si ale mohl začít střílet, kamaráde. Sice ti mauři jako samozřejmě teďka zabrali tu vlaječku. A to je něco letělo, jo, to je ten Staghound, který mi začal ostřelovat, ale myslím si, že oni se otočil a vystřelí do něj. Oh, vedle. Rychle se vraťme zpátky sem. Tady probíhá nějaký jakýs taký spuš. Těmi Shermany, zahnal mi kulomet, vrátil jsem se sem a přesně ve chvíli, kdy tady hoří Staghound, ne, tak to je československé, tady hoří Staghound, tím pádem pak 37 naprosto bez problému to zničilo, no, na druhý výstřel, ale co se děje tady, tady moji další panzergranátníci dostávají docela rekt a myslím si, že bych měl je stáhnout daleko rychleji, než se tak děje, já zaměřuju Wurframen. Tohle Panzerwerfer bohužel teda nemá momentálně munici. Posádka zabita, no tak to taky nebylo úplně ideální, to znamená, přicházím o Jagdpanzer. Tady, ten Sherman bohužel tak nějak jako zjistí o existenci mého SPVčka. Zatímco ten předchozí byl, je vlastně ten byl zabit, tady hoří, konec konců. Teďka se setkává SPVčko s mým Shermanem. Myslím si, že po sobě začnou střílet. Očividně SPVčko začne střílet dřív. Střílí odvážně, to se jim nedá upřít. Ale než jsme se stihli nabít a nadít, tak začali hořet, protože dostali rekt. Tady někdo zkoušel SPVčke, teda SPV, já furt vidím všude SPVčka. To jsou stíhačkou zahnat Maury, kteří mi zahnali panzergranátníky, ale nevadí, v pohodě. Tady koukám, že Junkers 87, zkusme to říct ještě jednou. Tohle ale není moje, tohle bude, si myslím, víc doktorovo. To není důležitý, důležitý je, že sem přijíždí můj Štuk. Tady máme dokonce velitelský carrier, to si nejsem úplně jistý, jestli je správně. Jestli tenhle velitel jede dobře. Já si myslím, že ten plamenometný tým se zasměje a usmaží ho. Tak je pravda, že získal díky tomu vlaječku.
Ale hned byl okamžitě zničen. A teď už ty Junkersy mám ve vzduchu dva a pořád přemýšlím, co s nima budu dělat. Taky tady přibyl Staghound. Tady je 38 T, naštěstí pro mě vidí jenom tady kousek přijíždějící cesty. Ale svým způsobem, jo, tady máme odraz od Čermena, což znamená, že Štuk si ho se všiml a teď asi bude další odraz. No tak to mě překvapuje kvalita tohoto Čermenu. Odkud to stří... Jo, tady, odsud. Tady. Zásah. To se docela divím, že ho vidíš teda. Další zásah. Od Štuku se to zatím jenom odráží. A prosím, teď ho nevidíš. Tak to je blbý, ale možná tam po něm hodí ten granát. To nevadí, vraťme se zpátky sem. My jsme konečně zničili jeden ten Sherman, a to tímhle svým Junkersem 780. Co Sherman na této levé straně? Na této levé straně mlčí zatím, to znamená žije. Ale svým způsobem mě to zase tak úplně vadit nemusí, protože vedu 16-8 na vléčky. A je spuštěna další tady ofenzíva. Jo, víte co, to byly asi, to nebylo Witch Doctorovo letadlo, to byl ten můj Wolframen. A co na to oplití? Boom, jeden pryč. Protože na téhle cestě se postavil Štuk. Další už vylezli samozřejmě, protože že jo. Flag Wearling, což bylo docela dobrý. Tady Baltimore mi docela nakrájí tenhle pak. No, přežili dva. Ten Flag Wearling jako nic moc. První muničák. A Jiřa to posílá hele celkem dobře. Už jsem čekal, že to je kill. Ale se na druhou stranu podařil se nám killnout tady Sherman. Tím Jagdpanzerem nebo Štugem. No asi to vypadá, že tím Jagdpanzerem. Druhý Sherman se vydává tady má vlevo. Furt je to 16-8, jsem v pohodě. Tady možná jsem s tím tankem trochu couvl. Dost určitě jsem couvl, protože jsme viděli i sem. Ta LT-38. Tenhle Sherman mě nemusí trápit, protože vlaječku držím. Víc mě nezajímá. Junkers už konečně utekl bez toho, aniž by něco udělal, díky tomu lebo forsu. A co tu máme dál? Jak pan Zetem jsme viděli, jak umřel. Přijíždíme se Sturm Pioniry, protože jsme, je to možná neuvěřitelné, ale jsme 3 minuty ve fázi B. A stejně tak tady přijíždí Field Engineeri, myslím si, že Štuk má zase volnou palbu. Tady Jiřa s Tigrem se vytasil. Výstřel. Nein. A tak aspoň vystřelíme my tady. A jakmile přijedou sem, tak si myslím, že... A tak ne, oni vysedli. Škoda, já jsem tak trochu doufal, že československé... Ale jako, tady tahle fronta sice se tak jako posunula hezky, ale pro mě je důležité, že držím pořád tu vléčku. Takže víc mě nezajímá. Sherman zacouval. Já tady mezi tím se řítím se Šturmpionýrama, který by mě zajímal, kam teda jedou, no očividně asi někam tam, stejně tak posílám další posily sem, protože Jiřa vymyslel geniální plán, půjdu tady takhle, jo, kde v podstatě na mě nebude vidět, tady z té farmy a tady od těch jednotek, půjdu tady takhle a obejdu to, vůbec jsem teda nevěděl tady o těchhle plamenomečících, ale to mě netrápilo v tuto chvíli. Sherman na mě taky útočí, ovšem Field Engineeri byli zahnání, Sherman už je pod palbou Štugu. Přesně je na pozici, na kterou ten Štuk vidí. Bumbác, s bohem. Rádi jsme tě poznali. Tady jsem si uvědomil, že mi bylo nějaký SPVčko, tak jsem to tam poslal. Respektive to je to SPVčko, který bylo tady. Tím pádem i další Field Engineeri, nebo co to bylo, je pryč. Začne po mně ale střílet Staghound, nebo pravděpodobně střílí ještě tady po těchhle panzergrádnících, to teď zjistíme, ti jsou mrtví. Rip, bojovali se statečně. Ale nevadí, já posílám další dva panzergranátníky, Tiger se pomaličku doplazí. Další muničák, tentokrát pro Wolframen, 40. Štuk se posunul kupředu. A já to v tuhle chvíli už hraju vyloženě na jistotu. Tady je teda Wolverine, ten by mi mohl způsobit trochu problémy. Respektive ne ani tak mě, jako spíš tomu Štugu. Tady Jiřa hodně odvážně už si říká, hele, mám to tady jistý, tady se teďka trochu bojím, že přijdu o to. O můj bože.
Naštěstí ne, ale myslím si, že ti střelci budou mít docela taky zajímavou chvíli. Naštěstí nedokážou střílet dostatečně rychle na to, aby mě zničili ty nákladňáky. Mauři tady zkusili jít kupředu, ale dostali se do nepříjemné palby, hlavně tady od tohle SPVčka, které bylo mezi tím zničeno tímhle S6PDR. A naopak, když už jsem mluvil o tom, že by to 17PDR mohlo střílet na moje pan za granátníky, tak teď se to otočilo. Tady jsem si dal kulomet, protože lol. A jsem čekal tak nějakou pěchotu. A místo toho vidíme Baltimore, jak letí a zhazuje. A letí to asi sem. Au. Tak z 10 chlapů byl jedinej. A jo, tady byla... Jo, tak ne, oni už pálí. A pálí kam? Na ten Bofors, který jsem tam viděl. Hezký. Ještě jeden, prosím. Ještě jeden, prosím. Ještě jeden, prosím. Děkuji. Souboj Wolverine versus Štuk. Zatím se toho Štuku odrazilo a Wolverine bouchl. Pro mě velký úspěch. Tady teda LT-38 Fuč díky tomuhle Kitty Hawku. No fuck Kitty Hawk, ježišmarja. Teď mě to došlo. Ale ti mauři mě přetlačili, včetně těch plamenomečíků, jo, to jako bez zesporu. Takže přicházím i tady na středu o vlaječku. Teď je to teda 14-10, protože i tahle vlaječka už není moje. Ale hlavně jsem přišel i tady o tuhle, což samozřejmě bylo docela rozdílový. Ale myslím si, že mi to nevadí vzhledem k tomu, že mi zbývá minuta do vítězství, jo, za téhle konstelace. Tak jsem docela s tím srozuměný. Tady Tiger Seymour Mauri. Já jsem posílil dokonce i Landesführera, tady tenhle, tíhle dva panzergranátíci, nevím, jestli dokážou vůbec něco vymyslet proti těm pěti maurům. Nechme se překvapit. Tady, jak jsem říkal, ten můj super ultra mega bomba plán probíhá. On jsem posílal Field Engineer, je to teda 13-11, protože jsem přišel i o tuhle vlaječku, protože tady bouchl ten Štuk, který byl zničený tady tímhle, nevím, jestli tímhle Baltimorem, nebo případně spíše pravděpodobně tímhle 6PDR, po kterém oni navzájem po sobě stříleli. Samozřejmě místo Štuku se poslal Tiger přesně na to stejné místo, ale říkám si, hele, 15 vteřin jsem v pohodě. Už se ani moc, neříkám, že bych se nesnažil, ale už jakoby odpočítáváme, jo, ten čas vyloženě. Tyhle SS Šupo, dáte to? Jsou tři ti chlapi. Hele, je to jedno, vítězím. O to víc mě samozřejmě za 17 minut a 59 vteřin. Samozřejmě o to víc mě může mrzet to, co jsem převedl v té první bitvě, neboť vzhledem k tomu, že Míša prohrál i druhý zápas a Witch Doctor, kdyby prohrál taky, tak bych měl jistý postup do playoff. Což na to, že jsem do téhle ligy vstupoval s tím, že budu rád za jednu vítěznou bitvu, tak bylo pro mě naprosto něco neuvěřitelného, ještě v tuto chvíli to je něco neuvěřitelného. Jenže místo vítězství se na mém kontě skvělo jedno vítězství a jedna remíza. To znamená, že mám 3 body. A všechno záleželo na tom, zda uhraju něco ve svém posledním zápase, respektive jestli Míša dokáže urvat Witch Doctorovi bod. Pokud by Míša získal bod proti Witch Doctorovi nebo ho porazil, tak jsem jasně v playoff. Pokud ne, tak jsem měl i tak naději, protože by se hrál rozhodující zápas proti zase Witch Doctorovi, protože bychom měli oba. Pokud já bych prohrál svůj poslední zápas, nebo respektive nebudoval bych v posledním zápase, tak bych hrál rozhodující zápas s Witch Doctorem. Takže svým způsobem, jakoby o postup. Takže svým způsobem jsem, ať už tak nebo tak, tak jsem byl celkem jako na tom víc, než jsem očekával dobře. A zítra se podíváme, jak dopadl můj poslední zápas v základní skupině.